Tak pojďme. OG Max. Maxík. Tak je hodný. OG. No pojďte za mnou, pojďte, tak to je hodný. No jo, to jsou moji kluci hodní. No jo. Nezlob. Vy zlobíte. Vy jste 2, 3. Vy zlobíte. Maxi. Aha, Maxi, tady, Maxi. Aha. OG. Tak je hodní pejskové, ano. To jsou hodní pejskové, ano. No jo. To jsou hodní kluci, ano. No jo. To jsou hodné štěňátka moje, ano. Tady. No jo. Aha, tady, pojďme. OG, Maxi. Pojďme, aha. Maxi, výborně. OG. Výborně, hodní kluci, výborně. Šikovní, ano, to jsou pašáci. Pašáci, jo, oba pašáci jsou velcí. Já, to jsou chlapi velcí. Ale klid. Klid. No jo. OG. Ale to je pro OG. Aha. OG, pojď tam mnou. OG, tady mám, tady. No jo, ty se snažíš. Kde to má, pánček? Tady. Tak je hodný. No jo, ty jsi ale šikovný. A Maxik taky chce, ano. Jasně, tady vytáhneme dobrodku. Netáhej ho za to ucho. Ty ho zlobíš jenom. Ty ho jenom zlobíš. No, pojďte za mnou, pojď Maxi, pojď. Tak je hodný Maxik. Tak je hodný Hodný. Tak je hodný, zůstaň hezky. Tak je hodný. No jo. No, vy jste divoši. No jo. Podívej. Aha, kdo je tak zvědavý? No, hodný. OG, pojď taky. OG, zaber. Tak je hodný OG. Zaber ho, pojď, ukaž se, jak jsi šikovný chlap. Tak jsi šikovný, no výborně. To je šikovný OG, výborně. Moc hodnout. Tak.